Jo, dobrý. Takže nazdar a... No, dneska tady máme... Já vás zdravím, dneska tady máme hru Angry Birds Go a dneska budeme hrát Daily Race a chtěl bych dát 3 hvězdy, 2 a 1. Tak šel bych zkusit no, že bude začátku na easy. Jeden závod jsem si dal, protože až po něm mě napadlo, že bych něco mohl natočit. Možná je. Jinak je to hra na Wi-Fi a tady prostě závodíme, nebo musíme sbírat ovoce a tohle je hra. Jo, Shakes and Fidget, co jsem měl, to byla celkem dobrá, ale už jsem ji odinstaloval taky na Wi-Fi. A tady teď máme závod a sakra, teď jsem nějak pomalu. Aha. Ale to byl nějaká krátká mapa, protože když vidíte tam tu čáru, jak jde nahoru, tak už jsem jí dost jako to naplnil. A jinak tady, jak vidíte tu šipku, prostě tu žlutou, tu žlutou šipku, tak tam můžete vidět prostě abilitku, takovou zrychlovák. A super. Tady prostě, já vám ji ukážu, když pojedu do cíle, tady už je cílová rovinka. A to je tohleto. Pak mám i bomba a ten prostě udělá bomb, ten vybuchne a všechny protihráči, které jsou u mě. Super, kámo, jo. A teď potřebuji tu 10, počkej, get more. Sakra, nejde to, no nic. No, už máme jedno, super. Jinak, jo, máme jenom, tady je to na pokusy, bohužel, ale můžeme každých prostě za 7, no prostě za jedno zhlídnutí reklamy dostaneme 7 těch. A nevím, možná, že se mi to nějak buglo, ale dostal jsem to prostě, jo, tady to jdu otevřít, open. A jo, mám 3 tyhle, ty potřebuju. Že jinak, jestli víte, proč je potřebuji, tady jich mám 46, to je tady nahoře, jak je prostě vpravo nahoře, jak máme drahokamy, prostě peníze. A pak máme ty prostě palány. Jo, a tohle bych si mohl vylepšit. Tak dám to no. Ať, co to je vlastně? Upgrade to top speed to increase, jo, takže vlastně to dává maximální rychlost tomuhle autu a já tady utratím drahokamy, aby to bylo lepší. A teď zase a máme tohleto první v topu, dalo by si tomu takhle říct v topu. A teď to je grip, jo, aby jsem nad tím měl dobrou kontrolu, aby se mi to prostě nebyly takový smyky a tak. No nic, tak Daily Races a já chci prostě tohleto, potřebuju. Tak jdem dál, snad dáme těch 15, ale no a jestli budu potřebovat ty 1. Tak musíte vystartovat. Ježiš, to mě vůbec nebá tohleto. Ježiš, to je zase ta stejná mapa. Bom, jo, super. Jak tuhle abilitu teď asi nepotřebuju. Jinak ty protihráči jsou tady teď jako v tomhle závodu kvůli tomu, aby mi sbírali to ovoce, abych ho měl co nejméně, ale jsou celkem pomalý. A smyk. Sakra, nikdy se mi to nepovede. Ale až budu samozřejmě, jo, zase 3. Get more. Jo, tak já teď dám střih. Tak, už jsem dokoukal tu reklamu, dostali jsme 3 hvězdy. A teď vlastně, když si dám jeden závod, tak už mám 5 a budu mít konečně nový vozidlo. Žiži, samozřejmě tuhletu hru si nestahujte, je to Clash of Kings, myslím.
Ano, Clash of Kings. A tohle to se tam v tomhle, no já jako nevěřím tomu, že by se tam tohle to dělalo. Protože to by byla mega boží hra a měla by být na to. By bylo skoro stejně jako Ultimate Epic Battle Simulator, že tam si můžete zvolit armádu. A může jich tam být i víc. Těch armád a ještě víc. No, je tam i víc druhů těch nepřátel. Sakra. Jo. Pojď, tato velká nám přidává 10, myslím, coinů. A jsme tady. Nějak do komentářů mi děláš si srandu. Dobře. A se střídám. A jsme na konci. Počkat. Jo, dostal jsem to. A teď? Si už mám 53. 51, pardon. Počkat. Od ranku 4, dobře, tak si tu budu šetřit. No a tady na to už stejně nemůžu, takže asi do popisku nemůžu dát. Budu názvu toho videa Angry Birds Go Daily Racy. Ach jo. Ale dodržím to, no, jo. Nebudu zlej. Tak, nevím, jestli to bude fungovat. Ne, tak to nejde. Ach jo, to je blbý. Tak, že zkusíme. Pojďte, snad to zvládnu. Maria zase blbá reklama na nějakou hovadinu. Gadis, primál, nevím co. Dobře, teď si dám ještě, tak nemůžu boost. Výborně. Mluvím jsem jak Pedro, který to taky říká. A tato hovado má takovouhle schopnost. Jinak tady jsem na tom jednou Dobře, tak si zahraju něco jiného, než se mi to vůbec děje. Ach jo, proč nemám ty diamanty? Já jsem byl takový hovado. A vylek. A teď mám 0. Ach jo. Já nevím to. OK. Fun shop. Tunes. A nebudu to řešit a zkusím to jednou, anebo... Ne, nejde to, já to střihnu a půjdu se hrát. No, na chvíli nějaká jiná hra, než se mi tam načte vůbec nějaká energie. Tak, jsem tady a jdem si dát třeba něco, nebo ne hru, ale try not to loud. Super. Tak počkejte. Já jdu, ne. Tady to, kvalita 720, znova. Tak ten dostane dost. No. No počkat, dáme si jiný a dám si jednu facku. Ne, jednou se zasměju a dám si 10 dřepů.
Ne, nebudu na sebe takhle drsnej. Dobře, 10 dřepů za jedno zasmání. Prostě když se zasměju. A pak potom natočím video. A myslím, že už mám vybráno. A myslím, že u tohohle se tak... No, jsem si jistý na 90%, že se zasměju. Protože mě rozesměje snad všechno. Že bude to dost těžký. To je docela dobrý hníček. Počkat, co jsem dostal? No, už je to dobrý. Jo, jasně. Jo, Derek povídá, blabla. Jeden Vikings. Jo, kámo, ty jsi teda borec. Je to trajno... Počkat. Ale je to hustý, no, ale není to ono. Není to, co chci já. Tak, co? A tohle by mohlo být dobrý. No počkat. Přijdu znova, když jste to viděli. Nechtěl bych. Jako nezasmál jsem se. Wow. Jak se gebí. Brumc. Doporučeno DIY Magic Tricks. Wow. Jo, tady to jsem viděl, tady přijde táta a... Wow. Ale nesměju se pořád. Wow, prostě takový pocit. Prostě, že ji někdo nutí, aby malovala a on nechce a její matka si jí řekne, maluješ a ona a tady nějaký dítě si, nevím co. Wow. Wow. Říkala, že ji chytí. Jo. Wow. Jsi takový pas. Jo. Našli jsme novou super hračku, tak si jdem rovnou vyzkoušet. A mamka řekne, a neměli bychom tady mít to zapáleno v krbu ale neboj, nic se nestane a ne. Tohle bude držkopát. Aha, tak ne. Set story. Tohle by se mi možná líbilo. To je takový pocit. Ne, já nechci jet dolů, ne! Tak co? Budeš už něco říkat? Sakra. Výborně! Ty jo. Vypadalo, jako kdyby tam měl... Co to je žrát? Oh.
záda. Vypadá jak moje... Oh. Takhle je těžký se tomu nesmát. To trochu víc nahlas. Oh. To je takový pocit, jako když Bartovi se strojí kolo Homer. Hned se to rozpadne. To dává na imaginární tyči, ne? Teda, to dává na ty, ne? No. Na imaginárním kruhu. Počkat, jo, tohle jsem myslím, že jednou viděl. Si pěkně na bouch. No prostě, uvidíte to. Jak se úplně ještě úplně... To je těžký se tomu nesmát. Wow. Takhle blbý nápady mají asi jen tátové. Ježiši, ono to má 15 minut. Ach jo, já se asi umřu na to. Takový double kill. Že už mám 10. Dobrý. Poníci, já miluju poníky. To je takový vyměnu. Už ti nemám. Vychovala jsem ti a už ti nemám ráda. Táhni. Jo, tak tohle bude dost pěkný, proto... Ježíš, gimbal, tohle jsem viděl u Taryho. Jak mu to prasklo a spadl zadkem do té díry. Tak to bylo dobrý beko, kdyby to vyslal na nohy. To je hustý. Ne, nesměju se. Ksicht musím mít kamenej. Ty ksichty, jak ještě s tou otevřenou pustou mají vidět. Dobrý. Teď si to dá do ksichtů. No. Já bych tam skákal to spíš jako aby to. Tohle to je dobrý. Wow. Mě strašně bolí záda. Urbanus. Ne, nasměju se. Tohle to ne.
A tak 20 dřepů, já budu úplně hubenej, podvyživenej. Tak to si nabije. Auč. Dobrý. Tak tohle bude bolet. Jsou hovadiny, co napadají všechny kluky, co jsou v Americe. Na Halloweenu a sekuriťáky tam mají na Halloweena prostě jděte pryč. Lux. Jo, je to Lux. Takový malý skřtek. Wow. Au. Ne, nesmím se. No, tak, problém už je vyřešen. Já jsem se jenom musel přemístit. Můžeme dál sledovat. Wow. Pardon. Wow. Tak ten si dost vyhrál, kámo. Tak to muselo docela bolet. Nevím, co říkal, takže... Jau. Ježiši, tohle by mi udělala ségra, tak ji zabiju. Jau. Pořád mě bolí záda. 127 milionů zhlédnutí, to kdybych dal. Tohle to jsem jednou viděl. Tak ten je z toho úplně... Nesměju se. Jo, tohle jsem jednou, myslím, že udělal ségře, nebo ona mě.
Tak to je fakt dobrý dítě. To je prostě takový. Prostě on tančí líp než já. Chcípni. Nope. Oh. Tak ten dostal. Se divím strašně, teď ona to nemůže ani udržet snad na sobě. Musí být tak kopilec. Prostě takhle. A jen tak si jdu na záchod. Cože? Na záchodě je bubák. A co? Bubáci si taky někdy potřebují odskočit. Oh. Jo. To je hra si na Harryho Pottera. To je... Jo. Já to nebyl. Ne. Tak ten to dobře chytil. Ten se mu dobře blát. Jo. Tam to taky celkem dostala. Sakra, už jich mám 30. Jsem myslel, že to... Že černoši toho víc vydržejí. No dobře, počkej. Katy Perry, asi. Ahoj, mami. I got a boty. Já nevím, co to je. Jo, to je dobrý. Ne, nesměju se. Jo, ten pes si 100% řekl, sakra, on bude, to dítě bude lepší než já, tak ho schrazím. Jo, tohle je dobrý taky. Jau. Ne, nesmím se. Jo.
A to je Jump Park, myslím. Jsou taky takovýhle, no nic, tak tyjo, to už má půl hodiny. No, mohli bychom si dát tak hodinu, ale nevím. No, dobře, tak. No nic, tak jsme zase tady, už se nám tady něco nabilo, no. Už nemám ekviplýho bomba. Kart. Jo! Teď tu napku porazím. Ale pak už to někdy nepoužiju. Ach jo, nechce se mi to dělat. Ach jo. Bye. Music Maker. Super, takže nejdřív tohleto, no ale to je 10. No jo, jenže tomu pak pojede pomalu, takže nejdřív se hodí tohle. Mám 79. Jo, to už stačí, myslím, že na tu... Počkat, technické problémy, nevím, co se stalo, počkat. Tak, dobrý, už je to vyřešený. Tak třeba, jo. Teď zkusíme porazit tu hroudu. Že bych si mohl vzít na stelu. Počkáte si, jenom něco musím udělat. Tak. Go! To je nopka. Tak zničím. Má bublinu, ne? Dobře, musím to vzít co nejrychlejší cestou. Super, dělej, pojď. Super. Jo, no, taká celá dost pozadu. Počkej. Sakra, je. Prosím. Jo, level 4. Carings, jo, no samozřejmě, že se bude jmenovat Noob Star. Doufám, že si to ono tak Noob Star. Počkat. Sakra. Noob Star. Tak jenom Noob Star budem. Energii, rychlít. Ne, opravdu hrát to nechci. Za 22 minut. Dobře, do 22 minut by se jako teoreticky dalo zvládnout, protože myslím, že hlavní výhra tam je až... bohužel, jenže tady je to těžký, hlavní výhra tam je 100 těch dolů. Oj, sakra, proč to? Hlavní výhra je 100 drahokamů. Jo, někteří lidi si budou myslet, že jsem vůl. To si povídám sami se sebou. Třeba kdyby mě někdo prostě slyšel, jak mluvím z okna. Ne, já jsem si toho nevšiml. No, já to nezvládnu, i kdybych teď sebral všechny. 100 proto nedám. Tady je konec a ono... Škoda, že se nemůžu odprásknout. Jdem znovu. Ale nechci dát upgrade, tak se continue. Já se podívám na všem umístěný. Počkat, děláš si srandu? Ne. Ne. Tohle to nikdo nehraje. Jo, takže teoreticky, když to končí za necelých nějak 20 minut,
by jsem mohl dosáhnout stadia drahokamy. Ono se to fakt jako vyplatí. Uhněte. Když nejde, neber mi to. Ty vogy. To dobře by hodilo. Tak to zvednili. Dělej doleva. Jsem to sebral strašně málo. Strašně blbý. Tak tady se ještě rozseknu. Pohoda. Po tomhle závodě bych jsem to asi ukončil. A nevím. Nebo možná, že asi jsou... Nevím. Ale jestli na tohle asi nějak nestihnu to, si to nestihnu dát, tak se asi budu oběsit. A já to nestihnu. Výborně, Petře. Ty jsi takovej boreček. Ale myslím, že ze 14. místa teď budu... už 4. On tady nikdo nehraje, což je super. Takže jo, tak to sakra zase. Tak, už jsem zpátky, nevím. Počkej, já jsem vypl zvuk, dobrý. Je dobrý, tak ten R jako za 18 minut. A já nevím. Ježišmarja, jo, skipnem to. Zavřete oči, všichni, nejhorší hra na světě. No jako, možná, že to někoho baví, ale mě vůbec. Pryč. Počkat? Ne, nejde to. Aerolinky. Pojď. Po tomhle závodu bych mohl být teoreticky druhý. Aha, jak ho to vyhodilo. Mi dělá vždycky dobře, když tady někoho je dobrý. Když se tady někdo rozseká, kvůli tomu, že na něj spadnou. To kámo, ale moc si nevěřím. Tohle to asi ne. To nevím. Pojď dolů, ne? Tak to jsem star. Vidíte, co umím? Možná, že to umíte taky. Ale já to umím nejlíp. Tohle to umím jenom já. Teď a zase. Teď nabrat výšku. Počkat, tady. Ty šmejdi mě předběhli. Ty tam cože? Takže to aspoň tak dobrá, trochu dobrá mapa. A tady vám něco ukážu. Aspoň to budete to vy první, kterým jsem to ukázala. Jo, vidíte? Jo, fail it. Jako really, jsem úplně to nejhorší. Řekl bych, že jsem tak 8. a 6. Aha, tak oni to teď začnou jako hrát. Ach jo, proč? Já jsem si tak věřil. Jo, ale tohle je docela výhodný na tohle. Tak dolů. Děláš si srandu. Já letím nahoru. What the heck? Já vůbec nemůžu kam letět. Pojď zkrátka.
Going back. Bum, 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 bum. Sem chci. Ne. Jenže jsme vyzradalec, ale to mi vůbec nevá. Pojď. Pojď. Pojď, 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 ne. To prostě nepovede, ne, nikdy se mi to nepovede. Tak teď fakt jezdíme bezděla, jak ožrala. Uiii, teď pojď. Chci letět vzhůru nohama. Co se tam víc narazím do balónu? Jo. No tak tohle bude tak hodinovka. Jau. Budu první a vy budete první. Teď zase to udělám a teď otoč. Jo, ale jsem v cíli, což ty šmejdiny předběhly. Ten nejlepší tam má 70 000. To nemá cenu, oni to teď začnou hrát. Dostanu jen 2 blbý boxy. Jo, aspoň dostanu něco novýho, tak já si dám asi jen tenhle závod. Maria, ice, sue ice juice. Už nevím, co je. O nic. No. Rádi se to vydá. Jo, ještě jsem si nedal závody s tou Stellou. To je easy. Plně easy peasy lemon špízy. Jinak mohli byste mi napsat do komentářů, jestli tak hrajete World of Tanks. Nebo World of Tanks Blitz, nebo World of Tanks, mě to je jedno. Pak si to stáhněte, můžete si se mnou dát chatu kdykoliv. A já budu naopak rád, aspoň budu mít... Děláš si prču! Měl bych to zvládnout. Počkej, děláš si srandu. Jo, ne. You can watch another video right now. Please try again later. Co teda mám dělat? Co mám dělat? Ale já mám jeden ten bok, já to ani nevím. A ještě jeden, já ten taky ani nevím. A ještě jeden! Dáme si free. A teď to vůbec nejde. Tak jedno kolo si dáme za Stelu. Stella versus Stella, to by mě zajímalo, kdo vyhraje. Stella versus Stella. Kdo vyhraje? Stella. Jo, jak to, že ona dělala to bublinky? Cože? Ta šmejdka používá tohleto. Co to bylo? Takový bump. Dobře, kámo, ale tak tohle mě jo. Ne, já to nedostanu. Jo, 3/4 hodiny je to teď. Kámo, tak. Wow.
No nic. Toto by bylo pro toto video vše. Prosím, budu rád, budu hodně rád, když mi dáte like. Slibuju, že vám ho vrátím, jen napište název vašeho kanálu. A bude sub za sub, sub for sub. Že vy mi dáte subscribe, já vám dám subscribe, prostě oba se budeme odebírat. A prostě dejte like, koment, prostě do komentářů mi napište, co bych mohl změnit a tak. A pokud nejste přihlášení k odběru, tak budu strašně moc rád, když budete odebírat. A no, to by bylo pro toto video vše. A mějte se krásně a ahoj.